Nový španielský okruh Motorland Aragon hostil v polovine dubna úvodní podnik sezóny World Series by Renault. Ve formuli Renault 3,5 bojoval také Čech Jan Charous. První body se ale rozdělovaly také ve formuli Renault 2,0 a F4 Eurocup 1,6. Především v sobotu ve Španělsku silně pršelo a o zajímavé okamžiky rozhodně nebyla nouze. Nenechte si ujít ohlédnutí za závodním víkendem v Aragonu s magazínem World Series by Renault na programu Sport 5.